teďka konkrétně, co my můžeme udělat, bude 1. říjen. Je to Světový den vegetariánství. Je to doba, kdy jako větší pozornost se věnuje těmto otázkám jako v jiných ročních obdobích. Máme takovou představu. To by měla být tiskovka. Tiskovka, na kterou pozveme, měla by být 1. října a pozveme tam, pokud možno, ať tam přijdou všichni ty, co jsem vyjmenoval, co s tím souvisí, tak aby tam přišli. Pozveme je. Pracujeme na tom, jednal jsem s panem Wachlerem, pomůže nám s tím. Myslím si, že to může být pěkná akce. Nicméně, vy všichni můžete prostě nabízet tady tu myšlenku toho výživového doporučení a to, že máme novou kvalitu, tak to můžeme nabízet, pokud jste v nějaké škole, v nějakém podniku. Jo? Když nechci říct, že půjdete na ulici něco nabízet prvního, protože někdo to tak dělá, někdo zase to dělá jinak. Můžete dát na nástěnku to, můžete říct, ano, my tady máme produkt, my tady máme výživové doporučení, které má tyto a tyto atributy, doporučí. Můžete navštívit svého lékaře, promluvit s ním, říct, jo, že máte takovou věc, jestli to podpoří, že byste rádi, ať to je u něho v ordinaci, ať si to lidi můžou přečíst. A teďka, na zadní stránku toho výživového doporučení jsem si představoval, že by měla přijít reklama těch, co to zaplatí. Protože my na to nemáme jako ČSVV. My to si vydali a kde pak my bychom na to vzali, aby se toho tolik vydalo. Ale v každé té lokalitě jsou prodejny zdravé výživy. Různí subjekty, třeba i ta yoga v denním životě v podstatě. A různí další subjekti, kteří toto uskutečňují. Takže ti by se tam měli ocnout, teď oni to podporují. To je v souladu. Ti by měli být na té zadní stránce toho výživového doporučení, kde teďka je tam vlastně jakási reklama ČSVV, a ti by to měli zaplatit. Vy byste mohli v té lokalitě to domluvit. Kdo odkud je? Zajít za těma, co jsou místně, zajít za těma zdravýma výživama, prostě si jich poptat, jestli o to mají zájem. Samozřejmě, jestli se to nestihne 1. a v říjnu, vůbec nevadí, kdy tohle je věc, která je dlouhodobá. Ale pokud byste přispěli k tomu a podařilo se to, aby se propojili tady ti, kdo něco dělají pro to zdraví, s váma, kteří to užíváte, anebo dokonce taky nabízíte nějaký produkt, jako ta yoga nabízí jakýsi produkt, vlastně to cvičení. My jako ČSVV nabízíme tady ta školení. Tak to propojit. On to dneska propojené není. Je to škoda. Když bychom se propojili, víte, jak to Svatopulk už říkal. Jeden proutek snadno zlomíte, tři už nezlomíte. Takže v tom by byla velká věc. A to je ta myšlenka té cesty ke zdraví. Takhle se spojit, nabízet tady tohleto společně a vystupovat kreditně, kvalifikovaně. Tak, aby pro tu společnost to bylo nejenom akceptovatelné, ale hlavně i, aby oni to mohli přijmout tu nabídku. Kdybychom jim nabízeli, víte, jak ta liška pozvala toho čápa a dala mu na ten talíř kaši a ten čáp jen takhle ťukal. Vlastně, že jo, si povídá, jak se najedl a prostě, a to sami udělal čáp té lišce, si to dala zase do žbánu, že on vytahoval tím zobákem a liška nic, liška si teda ji nelízla, byly to lahůdky. Tak já myslím, že my to taky někdy tak děláme, v jistým smyslu, že jako nabízíme to naše vegetariánství a takovým způsobem, že pro ty lidi, oni to neumí jako vzít, pro ně to neuchopitelný. Čili já jsem za to, nabízejme to tak, aby to pro ně bylo uchopitelné a přijatelné. Když se jim to zdalo na ministerstvu, že by se to dalo přijmout, proč by to nemohli přijmout kdekoliv jinde? To je dobrý produkt. Tak to je v jednoduchosti podstata, pám se, co jsem si tady ještě vypsal a teď zapomněl, oslovit VIP, oslovit třeba místního starostu a říct, chtít na něm, já bych si představoval, že oslovíme i politiky samozřejmě. A zeptáme se, jaký oni na to mají názor, že to by jim to pomohlo a co oni na to teda. Můžeme se těch lidí ptát, ať oni zaujmou postoj, ať oni se k tomu nějak vymezí. Protože nejhorší je zatím, že my, když jsme na tom ministerstvu s tím Davidem Bartuškem, tak to vypadalo tak, že v podstatě to je zájem nás dvou, to vegetariánství, a hlavně já na to mám komerční zájem. Tam to bylo naprosto jasné. Jo? Ale vlastně vegetariáni nejsou. Vegetariáni nějak zvlášť nejsou, že by někdo něco chtěl. To je jako minorita, která neexistuje. A když si vzpomenete ten příklad, jak jsem říkal s doktorem Jodlem, když jsem je pozval v tom roku 90 do té Břeclavy, tak on už pak dal sám, aniž by se mnou o tom jednal, já jsem s ním jednal, tak on s náma počítal.
A v těch procesech úřednických a to, co tam zařadil, sice říkám, nebylo to šťastný, ale nicméně můžeme být rádi, že ho tam vůbec dal, protože on de facto v roce 1993 uznal laktovegetariánskou stravu jako plnohodnotnou. Jo? Vente si, to, že je spotřební koš vegetariánský, i když je fakt špatný, nedá se podle něho jíst, tak nicméně je oficiálně uznané, že laktovegetariánská strava je naprosto v pořádku. Státem je to uznaný, tímhle aktem. Jo? A to udělal ten doktor Jodl na základě toho, že jsme teda, že byl v té Břeclavi. Čili si myslím, je potřeba je oslovovat, říkat, jaký máme cíle, nabízet věci, které jsou smysluplné, které jim pomůžou a hlásit se o ten díl tady na tom světě. Určitě platí všechno to, co jsem tady uváděl předtím, jako trošičku byste si v tom měli dát pořádek, kdybyste chtěli do té školy třeba vyloženě jako, ale to myslím jako profesionálně. Ten David Bartušek má celý projekt o koordinátory komunitních škol. Moře peněz na to bylo připravené, ono to možná i bude, to všechno je velmi krásný projekt. A ten koordinátor se tam stará, pomáhá se škole, aby prostě v té škole byly tyto komunitní činnosti. A jsou na to peníze a je snaha, aby se tohle rozběhlo. Tak proč byste nedělali koordinátora tady toho stravování? Já třeba pomáhám některých teďka školách. V jedné v Brně, teďka jsme domluvali to v Budějcích, v jedné škole. A i s ten pan ředitel jsem si mluvil, pro tu školu je to velký plus. Vemte si, že ta škola bude moct říct, my děláme něco lepšího než ti druzi. Dneska těch dětí není tolik. A teď oni můžou kvalifikovaně říct a hlavně potom i změřit výsledek. Já jsem přesvědčen, že pokud by změřili výsledek těch dětí, které začaly něco dělat, tak tam musí být i třeba do půl roku, do roku výrazný výsledek. Že to skutečně jsou nesmírně hodnotné myšlenky, které nabízíme a je to zpracované na tom webu školní stravování, školní.stravování.csv.cz a pak to bude na webu školní stravování. To překlopíme, že to bude k dispozici. Ale můžete se na to všechno podívat. Sami zvážit, jo, že to je, že jsou to myšlenky dobře uvážené a že skutečně nabízíme něco velmi smysluplného této společnosti.